Tak já myslím, že už se nikdo nepřipojí, takže myslím, že můžeme začít. Ještě jednou dobrý den. Mé jméno je Tereza Lichovníková a společně s Martinem Tišerem vás provedu dnešním webinářem, kde se dozvíte, jaké jsou čtyři fáze budování e-shopu. Na začátek něco o nás pro ty, co nás neznají. Jsme účetní a daňová kancelář na stejné lodi, která moderním účetnictvím pomáhá českým firmám nabrat vítr do plachet. V krátkosti také pár čísel. Již 10 let brázdíme vody účetnictví, v současnosti máme 37 námořníků, kteří s námi drží kurz. Klienti nás hodnotí 9,9 z 10 a máme aktuálně 389 stálých klientů na palubě. Tak, co se dozvíte v dnešním webináři? Podíváme se na to, co a kdy je třeba delegovat, co vše se dá automatizovat, i když si myslíte, že se nedá. Jakým nástrahám budete čelit při expanzi v EU nebo do USA, na co si dát pozor při překotném růstu, jak vyzrát na poplatky za platební transakce a co dělat, aby vás daně a cash flow nesnědly zaživa. Jak to ještě dneska bude celé probíhat? Čeká nás přibližně 30-minutová ukázka a následně také prostor pro vaše dotazy. V chatu se můžete ptát průběžně, všechno potom bude zodpovězeno vlastně na konci. Celý záznam vám půjde také mailem, kde budete mít potom také na mě kontakt a v případě potřeby nějaké konzultace se na mě můžete obrátit. Ještě bych vám teda představila ráda Martina Tišera, který vás dále webinářem provede. Již 12 let je ve finančním řízení firem, dělá finanční řízení organizace s ročním obratem přes miliardu korun a je spoluzakladatelem firem s ročním obratem přes 200 milionů korun. A tímto bych ráda teda Martinovi předala slovo. Tak jo, díky moc tady za představení a za to, že dnes nás sledujete živě anebo ze záznamu. A my jsme si připravili tohle téma e-shopu, protože jako účetní daňová kancelář máme v portfoliu těch zhruba 400 klientů jako několik desítek e-shopů a v různých stupních vývoje a v podstatě, když to zjednoduším, tak jsme udělali tenhle webinář a takže jsme vlastně skondenzovali všechno, co vlastně tyhle ty lidi, e-shopaři, řeší v různých fázích budování toho biznisu, protože samozřejmě jako to podnikání se nějakým způsobem vyvíjí a my už tak trochu vždycky víme, jako, no, tak co tenhle ten e-shop jako v nějakým dalším růstu třeba ještě čeká. A rozdělili jsme to na čtyři fáze. Ta první fáze je nějaká, tomu říkám jsem sám, prostě při práci, když se vrátím z práce, tak skočím ještě na poštu, abych odbavil balíky a vlastně řídím si ten e-shop úplně sám, že jsem to zkusil v podstatě. Pak už jsem jako ve fázi, kdy už mě to živí, nebo částečně živí, hodněkrát v portfoliu se nám objevují klienti typu zkusila jsem to při mateřské, nebo ještě pořád to provozuju při mateřské a vlastně budu s nějakým malým tým. Pak už do větší tým, už jsou tam různé oddělení, specializace a vlastně už, jako, už to prostě jako celý neuřídím sám, až vlastně jako ty největší klienti, co mají e-shop u nás, tak tomu vlastně říkáme, že fulka korporátní, že hodně věcech a vlastně jako už se přibližují tomu, jak fungují jako nadnárodní korporace a už tam prostě různá byrokracie, která někdy bohužel nás čeká na mine, ale někdy prostě jako jí musíme trochu jako vzdorovat. No čtyři pohledy na firmu, naproti tomu, tak jsou jako jedna, na co se podíváme, je ten tým, jak funguje, podíváme se na to, jak funguje prodej, jak funguje sales vlastně, jak fungují interní procesy a jak fungují finance, respektive finance i účetnictví, případně nějaká legalita. Tak jdeme na první fázi a ta funguje tak, že jsem prostě sám, a že vlastně jsem založil e-shop, protože to jsem to chtěl zkusit. A většinou někde při zaměstnání, nebo při zaměstnání, kdy mu se říká mateřská dovolená. A to tady není úplně dovolená. A sales probíhá tak, že samozřejmě všechno prodávám online. Nikde prostě jako se nevyskytuju na nějakých akcích, abych to posílil. A řídím si i ten sales sám, že vlastně různý ty kampaně, SEO, PPCčka, to si vlastně všechno jako obstarávám sám. Většinou ty lidi vlastně třeba umí a to SEO, nemají moc třeba jako povědomí o tom produktu, ale prostě se to k ním nějakým sem jako dostalo. A
Interní procesy je vlastně to nějaký, fungují na nějakým jednoduchým e-shopu ze šablony. A úplně nejčastěji je to samozřejmě Shoptet, i prostě pro český prostředí. A není to úplně jako 100% pravidlem, ale většinou to tak je. Logistiku si obsluhuju sám. Většinou tam mám prostě nějaké jako možnosti distribuce hodně omezený vlastně na nějaký prostě jako pár kurýrů, případně Česká pošta, to prostě jako jo, přijdu domů z práce a vyzvednu děti ze školy a ještě spolu jdeme prostě na poštu jako odeslat ty dva, tři balíky, který vlastně si někdo vlastně za ten včerejší den objedná. Finance účetnictví, tam vlastně jako zase je to jednoduchý v tom, že tam je třeba jenom jedna platební brána nebo jedna platební metoda, prostě na dobírku a nebo GoPay předem a nic jiného vlastně jako už tam jako třeba jako ten e-shop nepodporuje, v podstatě ne, protože by možná nechtěl, ale spíše to neřeší. A účtuje to účetní, teď říkáme, této z protější ulice, prostě byla to, při tom, že zkusím ten e-shop, to byla úplně priorita číslo 67, tak prostě jsem zašel přes ulici nějaké paní účetní, ať to teda jako dělá za mě a mám v uvozovkách klid. A nemám tam prostě nějaký problémek potenciální, případně to dělá manželka, to je taky dost častý, anebo to dělám já sám, protože prostě jako ten e-shop mi, řekl jsem si, že tomu dám třeba hodinu denně a prostě pátek si nikdo nic neobjednal, takže prostě jako mám čas si se věnovat tomu účetnictví a je pravda, že ti dokladů třeba tolik není. No jak z této fáze se posunou dál, tak je v podstatě společný jmenovatel je, že musím hodně věcí delegovat. Prostě už to potom není ta hodina denně, jak jsem si přece vzal, už ten e-shop nějakým sem vyroste a už prostě jako já to při té práci sám jako nezvládnu, už prostě potřebuju to delegovat, případně jako s tím zaměstnavatelem současně se rozloučit, ať se tomu můžu věnovat naplno. A v rámci salesu většinou si najdu nějakého parťáka, případně digitální agenturu, prostě potřebuju ať vlastně ty sítě, ať vlastně jako to SEO, PPCčka už někdo řeší za mě a ať je to třeba víc i profi, protože potřebuji vlastně jako, no, vím, že když do toho nasypu nějaký peníze, tak se určitě vrátí a možná to řeším víc jako intuitivně, jako ten e-shopář, ale víceméně jako vím, že potřebuji růst a tím pádem jako už to nezvládnu sám, už prostě jako cílím třeba jako na jako širší záběr, než jsem si to prostě spravoval sám. A někdy si to spravuju sám jako stylem jako pokus omyl a teďka už to prostě beru vážně, už prostě mě to má živit. Takže vlastně tohleto deleguju někam vlastně ven z firmy, anebo tam mám nějakého parťáka, který se vlastně o ten online sales stará. Interní procesy, tam prostě většinou mám nějaký brigádníky, prostě potřebuju tady jako nějakou zase maminku na mateřské, která prostě pondělí, středa, pátek přijde, zabalí ty balíky, co si kdo objednal, odnese to na poštu, případně to předá nějakému kurýrovi. A když už to teda beru jako víc vážně, tak třeba už jsou nějaké omezené hodiny, kdy si můžou ty zákazníci přijít a ten produkt z toho e-shopu vyzvednout osobně. A když to většinou neradi víme, jako e-shopaři, a úřední mi to jedno, a outsourcuju prostě do nějakému vlastně poskytovateli celý ty logistiky typu Skladon, který vlastně jako se mi postará o to, že já už vlastně jako jenom se starám o tu online platformu a nestarám se o to, jako kdy ty balíky přijdou a odejdou, to už vlastně řeší za mě vlastně někdo jiný za nějaký fíčko, který mi třeba za to stojí v tom momentě. A protože se třeba nechci starat ani o toho jednoho brigádníka, který by mi to třeba odbavil. No u financí a účetnictví, tím, že už to myslím vážně tady, tak je potřeba vlastně donutit tu tetu z protější ulice, ať mi dodává měsíční výstupy z účetnictví, protože tam se hodně často stává to, že prostě přebuřím náklady, co se týče salesu, takže vlastně jako mně se může stát, že marže a vlastně rozdíl mezi nákupní prodejní cenou, co jsem vlastně jako zobchodoval, mě jenom pokryje, anebo dokonce ani nepokryje ten sales a nezbyde mi na vlastně nějaký interní procesy, na režie, na účetní, na mě, když teda chci, ať mě to živí. A tam vlastně je potřeba jako už ty náklady nějak sem řídit, vyhodnocovat si vlastně, jestli se mi vyplatila nějaká kampaň,
A už to prostě jako, už mám ty peníze, řeknu, jako omezenější, už to není prostě, že tak jestli tam prodělám 20 tisíc měsíčně, tak mi to zase tak jako netrápí, tady už prostě je to, řeknu, jako existenční záležitost, takže potřeba to fakt jako řídit na nějaký měsíční bázi a k tomu je potřeba mít nějaký výstupy z účetnictví, jinak zase děláme nějakou zbytečnou administrativu navíc a už vlastně nastává čas se dívat na to, jak drahý mám ty platební metody. Jestli náhodou nějaká platební metoda není levnější, protože vlastně jako hodněkrát mi to žere třeba jednotky procent z obratu a mám vlastně na tom zboží třeba 30% maržovost, takže vlastně jako 10% marže odevzdat nějaký platební bráně a jako není úplně OK. Potřebuji vlastně už se i o tohle zajímat, jestli mám dobře nastavené. No v té druhé fázi už mám malý tým, takže vlastně se mám outsourcovaný nějakou digitální agenturu, náročnější logistika vlastně v rámci interních procesů, ale pořád jenom česká, náročnější v tom ohledu, že ano, už to není jeden balík denně, co někam jako odbavuju, už prostě se můžu splést, takže nějakému zákazníkovi to nepřijde kompletní, nějakému zákazníkovi přijde něco jiného, mám těch doručovacích metod více, to mi taky jako do toho vlastně hází vidle, že něco jde přes Českou poštu, něco jde přes zásilkovnu, něco jde přes GLS-ko, PPL-ko a tak dál. A vlastně už to není úplně taková sranda, jako už se to prostě musí nějakým svém víc jako manažovat a hlídat prostě jako trochu víc profesionálně, jinak vlastně nám to naseká třeba negativní recenze, když ty lidi na něco čekají dlouho, anebo s tím to nepřijde kompletní nebo špatně. No a v těch financí účinnicí mám více platení metod a optimalizuju tu cenu za platbu, to je vlastně, aby vlastně jako ta platební brána byla co možná nejlevnější nebo nebyla tak drahá ve vztahu k tomu, kolik mám obrat, respektive kolik mám maržovost. No, jak se zase z téhle fáze dostat do té trochu větší, tam už vlastně nás čeká cesta automatizace. Hodně věcí, které jsou v rámci vlastně všech procesů napříč firmou, tak se potom dají zautomatizovat. Do nějaké téhle druhé fáze nám to nepřišlo zase tak důležitý, protože tam úspory toho času byly dobré, tak místo hodiny denně to budu jako zpracovávat 58 minut denně, když něco se automatizuju. Aby se automatizoval, tak potřebuji jako na půl na někde sednout a nebo někomu zaplatit jako třeba desítky tisíc. A aby mi to nastavil, tak se mi to nevyplatilo. Když už mi to obstarává třeba 5 lidí, tak už ty jako výnosy z toho, že něco, nebo úspory z toho, že něco zautomatizuju, jsou už významnější v tom jako větším objemu. Salesu se automatizují reportingy, newslettery, to jak vlastně jako se přihlašují, odhlašují zákazníci z newsletteru, že když se někdo přihlásí, co mu chodí automaticky a ideálně se automatizuje u nějaká komunikace. Prostě to, co nám, kde nás ten zákazník zasekává nějakou komunikací nestandardní, tak tu se snažíme standardizovat a když je standardizovaná, tak ji snažíme se vlastně i zautomatizovat. Automatizují se takzvané funnely, jak ty zákazníci ke mně přichází a dozví se o mně, nakupují vlastně u mě na tom e-shopu, už to prostě musí jako podstatně víc propracovanější. Interní procesy už je jako automatizovaná nějaká reklamace, je automatizovaná nějaká ta logistika, jak vlastně funguje, a jak se vlastně jako polepuje, jak se vlastně z velkých palet stávají ty malé balíčky, fakt odchází, a tak ať na tom netráví nikdo moc zbytečného času. A už se trochu připravuju i na nějakou expanzi v rámci Evropské unie. A v rámci financí účetnictví, no už to prostě ani tam tento z protější ulice nezvládá. Už prostě i ona musela zautomatizovat minimálně všechny faktury vydané, protože to nikdo nechce klepat ručně, když toho jsou prostě stovky jako měsíčně. A automatizují se právě párování plateb, párování vratek, každá ta platební metoda má trošku svoje nějaký specifika, který jako vlastně mají co dočinění s párováním těch plateb, abych vlastně věděl, kdo mi třeba ještě nezaplatil. A když už mi teda zaplatil dneska, tak ať mu dneska odejde ten balíček a ne až vlastně jako ad hoc, ať potom někde ty zákazníky naháním, že mi někdo něco slíbil, že zaplatil, nezaplatil. A tak samozřejmě jako jsou vratky, že ty e-shopy prostě nikdo se asi bez vratek úplně neobejde, tak jakým způsobem to možná souvisí trochu s těma reklamacema, jak se vlastně k tomu postavit, tak ať jakoby ten proces je jednoduchý, standardní a co možná nejvíce automatizovaný. A když mám
ten větší tým, tak už jsem tady jako kapitán a v rámci salesu expanduju do EU, prvně na Slovensko, většinou tak bývá, protože tam nemáme problém s rizikovou mutací a zároveň si řekneme, no takhle vlastně ještě jako o polovinu si zvětším trochu ten náš jako český rybník a ty vlastně jako logistické cesty tam nejsou zas tak složitější, než vlastně po tom Česku. Nicméně má to potom i specifika, co se financí týče. A pak samozřejmě následují nějaké další země, když vlastně musím v těch interních procesech řešit jednak fakturaci v rámci Evropské unie, protože to už potom není tak jednoduchý. Tady nechci strašit, že když pak vyfakturujete jednoho zákazníka prostě přes e-shop, co má místo doručení na Slovensku, tak se nemusíte úplně ničeho bát, ale když prostě to bude fakt jako slovenský e-shop a bude těch zákazníků hodně, tak už prostě ta fakturace není stejná, jako jsme byli zvyklí do Česka. A hlavně potom vlastně u těch jiných států musí prostě se přizpůsobovat jako i ten e-shop nějakým různým jazykovým mutacím a samozřejmě potom jako by měly být v rámci těch jazykových mutací stejné produkty, stejné ceny, trochu jinak popsaný, ale prostě už to zase jako řeknu zvětšuje tu komplexnost toho našeho biznisu. Vratky do bírek taky zase už prostě to je zautomatizovaný, už na naše nějaký cenově optimální řešení, už vlastně ho řešíme i pro Evropskou unii. V rámci financí účetnictví tam už vlastně asi nás v tomhle momentě nemine takzvaná maloobchodní registrace v rámci Evropské unie. Je to vlastně režim jednotného správního místa neboli OSS, kdy vy, když vlastně vyvážíte víc jak za 10 000 euro do jiných členských států Evropské unie, tak bez ohledu na to, že jste plátci nebo neplátci DPH v Česku, to je úplně jedno, tak máte povinnost se vlastně registrovat v těch zemích a odvádět DPHčko té které země. Že když jako řeknu se rozkročím na Slovensko prodám za 10 000 euro a více za ten jeden rok a vyšlo nějaká kalendářní od 1. ledna, a tak mám povinnost se vlastně odvádět z toho, co prodám na to Slovensko, a slovenský DPHčko. Jo, naštěstí českýmu finančáku, vlastně spravuje to finanční úřad pro Jihomoravský kraj, kde vlastně my se můžeme registrovat jednou registrací vlastně na všechny evropské země. Jenom je potřeba samozřejmě nastavit ten e-shop tak, ať tam jsou správné sazby DPH, ať vlastně potom odvádí se to kvartálně vlastně a reportuje se to kvartálně tomu finančnímu úřadu pro Jihomoravský kraj. Kolik, v jakých sazbách jsme toho prodali, do jaký země, a potom vlastně se vypočte na základě toho DPHčko, který mám zaplatit v eurech tomu Jihomoravskému kraji a ten už si to potom rozešle těm finančákům lokálním v těch kterých zemích Evropské unie, kde kam vlastně vyvážím nebo kde vlastně ty tržby eviduju. Platební metody tam už zase řeším i, ať to je cenově výhodný nejenom pro Česko, protože teďka jsme to optimalizovali tu cenu té platební metody pro Česko, teďka už to musí být cenově výhodný i pro tu Evropskou unii, ať tam nemám nějaký, řeknu, jako velký blok, velkou bariéru toho, ať se ode mě něco koupí. No a už vlastně skladový hospodářství řeším zase víc jako manažersky, takže vlastně jako hlídám si, jestli nemám na skladě nějaký ležáky, protože vím, že prostě když jako nakoupím toho hodně na sklad, pak to neprodám, tak je hezký, že mi účetní řeší jako reportuje nějaký zisk, který musím zaplatit daně. Ale když mi prostě ten zisk jako leží na skladě v neprodaném zboží, tak vlastně jako jsem moc jako nevydělal. Další vlastně fáze, jak se vlastně dostat z té třetí fáze dál, a je vlastně, říkáme tomu, procesovat. A to je prostě, no vlastně je potřeba popsat a jako zhmotnit vlastně procesy, které v té firmě existují, protože už vlastně na všechno nedohlednu já, jako manažer z vrchu, už prostě musí ten systém jakoby to řešit za mě. Už prostě jako ten manažer může být jenom někde, ale ten systém může být všude. A vlastně ten systém je o tom, jak se nastaví a vymáhají a dodržování určitých procesů. A v salesu vlastně nás se týká nějaký customer servicing, i ta digitální agentura pro různé vlastně trhy, pro různé jazykové mutace. A není to úplně jako, nedokáže to úplně každá digitální agentura obsahovat třeba celou EU. Ale jsou takový, co to dělají, jsou takový, no, tak jsou jako dobrý v Česku, ale když prostě jsme chtěli do toho Německa, tak jako pohořeli a museli jsme si najít někoho z lokálního trhu. Zase možná i záleží na tom produktu, to nemám asi úplně
nějakou moudrost tady v tomhle tom ohledu. V jiných interních procesech a upravujeme procesy tak, aby ta logistika byla zvládnutá celoevropsky, aby vlastně jako zase, když si to někdo objedná z Portugalska, tak na to nečeká 3 měsíce, protože potom tam asi nic úplně neprodám, ale je potřeba vlastně řešit, jo, ale jako to prostě bude do týhletý země, tak to musí prostě přes tadyhle tohle kurýra, ty ostatní prostě typu Česká pošta mu prostě zakážou, protože třeba jsou drahý a třeba jsou prostě neefektivní, co se týče nějaký jako kvality těch služeb, případně jako cenovky. No a vlastně uvažuju tady reálně třeba o dropshippingu, tak vlastně ať já ani jako logistický centrum, jako e-shop, nejsem vlastně ten, co to zdržuje, protože vlastně mi přijde paleta, pak to nějak přebaluju do těch menších a to všechno vlastně trvá a váže to v sobě prostě peníze, takže vlastně ten dropshipping, pokud někde se dá udělat, tak to dává smysl. Samozřejmě zase i záleží na tom, pokud prostě mám polského dodavatele jednoho, který to jsem musel přivést do Česka a z Česka už to šlo dál jako do Česka, tak to možná dávalo smysl. Ale nedává už zase smysl, aby když to z Polska dovezu sem, aby když to prodávám zpátky do Polska maloobchodně, aby to prostě jako fakt šlo přes ty hranice tam a zpět, prakticky zbytečně. Takže jako tam potom už jako přichází tyhle úvahy, jak vlastně to zrychlit třeba tím dropshippingem. A v rámci financí řeším už reálně cashflow, už vlastně reálně řeším, že už se dostávám třeba nejenom k tomu, že prodávám maloobchodně jako B2C, ale i B2B. A B2B jako z 99% jede s nějakou splatností a prostě, když už jede něco s nějakou splatností, tak je to náchylný k tomu, že nám nikdo nezaplatí a musím vymáhat a musím vlastně jako i ty pohledávky nějak profinancovat. To znamená, když prostě já už něco nakoupím a zaplatím, a tak než mi někdo ta protistrana velkou obchodní v rámci B2B jako zaplatí mě, tak mezi tím prostě je v úzovkách jako díra, kterou musím pokrýt buď teda z vlastního, anebo třeba z nějakého úvěru, to je tak samo sklad. Já vlastně v tomto momentě řeším, že mám těch produktů strašně moc, každý musím mít na skladě, abych nebyl prostě pomalej v rámci distribuce a v rámci toho, že ten zákazník si u mě něco objedná, pak ať nemusí dlouho čekat. A někdy už těch skladů mám víc, protože prostě nestačí mě jeden český, ale už ho musím mít třeba na dvou místech v rámci Evropské unie. Tam ještě zase začíná potom větší stranda, co se týče třeba zdanění. Ale ten sklad prostě v sobě váže strašně moc peněz a je potřeba ho prostě buď profinancovat, jako někdy profinancovat i nějakým úvěrem a jednak vlastně, ať jako se nám tam jako fůzka nevyhnívají nějaký takzvané ležáky, který jsou neprodejný a který jako, který vlastně by mi jenom umrtvovali jako peníze, který v té firmě, který v té firmě mám. A zároveň i vlastně expanze do těch jiných trhů, prostě když chci otevřít ten trh na Slovensko, tak většinou tam na začátku vlastně prodělávám. Jo. Jako málo kdy se stane tak, že jako ode dne jedna, co tam ten e-shop spustím, už jsem v plusu, ale většinou prostě musím si vybudovat nějaký jako aspoň trochu jméno na tom trhu a to stojí prostě peníze, které na začátku musím propálit. Jo. A určitě stojí peníze ty jazykové mutace a napojení na jako jiný platební brány, jako, jak jsou zvyklí Němci, protože jsou zvyklí na něco jiného než tady Češi. A to prostě stojí jako peníze, čas a peníze těch lidí, kteří mám v tom týmu. A je to vlastně nějaká zase investice, kterou si tak trochu musím hlídat. A ať vlastně jako se mi vrací. Jo. A řeším reporting i pro manažery, že si je zase, jestli už decentralizuju zodpovědnost v rámci toho týmu, že tak ty si zodpovědný za ten německý trh, tak potřebuju, ať vlastně ty lidi ví o tom, kolik vlastně už ten na tom trhu propálili a jestli ten trh se mi vyplatí nebo ne a musím vlastně už mi nějaký sem reportovat. Určitě reportuju jako pro banku, protože to už jako je tam většinou nutnost. Už mám tak velký sklady, že už prostě bez nějakého bankovního úvěru se neobejdou a banka, když prostě nám něco půjčí, tak chce si to samozřejmě pohlídat. No a čtvrtý fáze, tak už jsem korporace, to už je jako piktogram takový krásné fabriky s mráčkem. A v rámci salesu Evropská unie už mi může být nikdy malá. Ještě uvažuji o expanzi do jiných zemí mimo EU, ať už to může být jako Velká Británie, může to být Amerika, propojuje e-shop třeba s Amazonem a s, jako s podobnými těma marketplacema. A to už někdy dělám jako i v těch předchozích fázích, ale teďka jako vyloženě jako tohle téma vlastně už vlastně jako mě nějak netráví, už to
tím už jsem si prošel a už to mám jako zmáknutý. A v interních procesech Node.js logistika v rámci USA je jako obrovská výzva, a protože vlastně ty zásoby nemůžou jako lítat a letat tam do Ameriky, tady z Evropy, protože to stojí prostě hodně peněz. A jednak to potom i trvá, lodí to taky jako by strašně dlouho trvalo, i když by to bylo třeba cenově dostupnější. Ale prostě už jako řeším logistiku fakt jako reálně v rámci těch Spojených států. A tam třeba je česká firma Shipmong, čeští spoluzakladatelé, kteří vlastně pronikli do Ameriky, kteří dělají něco jako Skladon tady a tady vlastně v Česku, že vám tu logistiku třeba tam jako zajistí sami, ať nemusíte se spolehat na někoho prostě jako lokálního stavět ten tým jako ještě americký, protože to už jako není sranda, to už prostě jako je, jako řeknu, velká věc, a jako je hodně neuchopitelná i prostě pro ty velký e-shopaře, co jedou prostě vyšší desítky a nebo nižší stovky milionů korun v obratu, tak je to prostě jako obrovská výzva. A někdy se ti Americe potom tím pádem třeba vyhnou, jako radši. A když řeknou, no tak ještě jako nejsme všude v Evropě, tak prostě proč se budu spát do trhu, který vlastně moc nerozumím. A protože který funguje jako úplně jinak než v Evropě. No, řízení zásob je tím pádem jako taky výzva, protože to, co mám v Evropě a kde, bych měl mít i zase v Americe. A pokud tam si proniknout ze vším, což jako taky není úplně dobrá myšlenka, jako mít celou tu produktovou paletu stejnou pro Evropu i pro Ameriku hned ze startu, protože to strašně váže samozřejmě i ten cash, protože musí mít ten sklad i někde v té Americe a jinak se budu prostě pomalý. A finance účetnictví, to už je taky sranda, vlastně v Americe nemají DPHčko, ale mají daň z obratu a to je v každém státě USA jiná. V každém státě USA se odvádí trochu někomu jinému. A jako fakturuje se zase samozřejmě jinak, protože kvůli těm sazbám, že tam potřeba vlastně registrovat se v těch jednotlivých státech Evropské, no, ne Evropské unie, ale v jednotlivých státech USA. A řeším hodně úvěrování, že jako i to otevřít ten trh v Americe je zase jako nějaká významná investice na tom startu minimálně, a nejenom kvůli tomu skladu, takže jako hodně řeším úvěry, hodně řeším to, jestli jako vycházím nejenom hospodářskými výsledkama, ale i co se týče cashflow. Mám hodně fixních nákladů a v momentě, kdy prostě ten trh jde chvíli dolů i prostě jako sezóně, tak mě to může jako postihnout, co se toho cashe týče. A řeším založení entity v Americe, protože je to prostě praktičtější z hlediska nějaké legality a daní. A když budu mít českou entitu a ta podniká v Americe, tak vlastně jako na daních v podstatě nic ušetřit nemůžu ani. A byrokracie je podobná. A samozřejmě americká firma jako pořád to nemám úplně přímou zpětnou vazbu od Američana rodilýho, ale prostě působí to líp, když si nekupuje ten Američan zboží od někoho v uvozovkách z východní Evropy, ale od někoho prostě, kdo je Američan. No a tam už jako nějakou, co je zatím asi jako cesta do vesmíru a do Asie, nevím. A už tam nemáme nějakou moudro, jako, že bychom se s tím e-shopem měli dostat někam dál, samozřejmě obsazovat ty trhy, které už mám částečně obsazený. Ale na závěr jsme si připravili tady, říkáme tomu zlaté pravidlo toho e-shopaře. A to je vlastně, že cena za služby, které nakupuju, na jednu objednávku, na jeden kus té objednávky, kterou vlastně obsluhuju v rámci toho svého biznisu, tak musí s velikostí a s objemem toho mýho podnikání klesat. Jo. A tady možná jako to vnímat, můžete vnímat jako střílení si do vlastní řád. Cena za účetnictví vám určitě prostě jako bude dražší, ta cena za účto, když budete mít 100 milionový obrat, než když jste měli prostě milionový obrat. O to tak bude, to bude určitě dražší. Ale když si tu cenu vezmete na jednu objednávku, kterou vlastně na tom e-shopu prodáte za měsíc, tak by to mělo být podstatně, podstatně levnější. Takže vlastně jako na jednotku objednávky mi to účetnictví stojí čím dál tím méně peněz. Tak samo jsou vlastně platební služby, jo, za vlastně platební bránu, to, že jsem 10% svý marže odevzdal nějaký platební bráně v té první fázi, mě zas tak netrápilo. Čím jsem větší, trápí mě to o to víc a hledám prostě ty cesty levnější a případně vyjednávám s těma drahýma, ať mi prostě dají nějakou lepší cenu, a když prostě přes ně jako jedu velký objem. A
tak samo cena za distribuci. Prostě, jo, že jako ten zákazník buď to zaplatí vám, nebo to zaplatí za dopravu a vlastně celkově stejně porovnává, kolik to celkově stálo všechny ty dopravy. A že jako to je v zájmu každého e-shopaře, ať ta cena té distribuce je na jednotku objednávky klesající, samozřejmě to platí se všema ostatníma režiemi. Asi s jedinou výjimkou a to je, kolik si odebírá majitel třeba z té firmy pro sebe. Ale prostě to ve všech těch věcech by mělo prostě s objemem nám musí prostě klesat. No a to je jako asi za nás ty moudra a tak jak jsem shrnul jako asi všechno a klidně teďka můžeme už mimo záznam a ten záznam samozřejmě dostanete, tak a přejít na vaše dotazy.